Takže nazdar lidi, tady je Minimi a hlásím se vám ze serveru Undermine, na kterém hraju, na kterém stavím. Tak dneska bych chtěl postavit most, který by byl propojkou mezi společným projektem všech lidí na Underminu a mým malým lokálním sídlem, tam takovým tím hradem. Ke konci videa bychom se tam mohli podívat, tak ale dneska bych chtěl postavit aspoň náznak mostu, který potřebuju postavit právě kvůli propojení na ostatní lidi tadyhle na serveru. Musím si to osvětlit, protože tady máme všude tmu. Tak ať nás potom něco nemile nepřekvapí. Tak, prvně chci tady bourat. Měla by to být cesta pro koně, most bude čtyři široký, ale měl by efektivní průjezdní plocha bude jenom dva bloky, protože chci ho udělat jakoby vysoký, vysutý tak. Takže dostavíme ten čtvrtý blok. Ne, dobře to mám. Čtvrtý, jeden, dva, tři, čtyři, tak. Šup. Pak si tam proto zběhnem. Takže most bude dřevěný, ačkoliv by možná bylo lepší, kdyby byl z kamene, ale bude dobrý, si myslím, i takhle ze dřeva. Jako nevadí mi to tak, no. Nevadí mi to, že bude dřevěný. Tak, jinak sice nemá ideální směr by byl tak, ale mně se šikmého mostu moc nechce. Tak, kolik to máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Takže 16 je polovina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tak. A tím pádem, když to chci mít, ale ne, budeme to mít každý druhý, ne? Každý druhý, takže tady jsou dva. Tak. Jeden, dva, takže tady budou tři. Jeden, dva. Kuž tři. Tak jo, a asi to teda bude muset nějak vykoumat. Podíváme se, jak je to hezký. Ups, nebo to hezký nebude, uvidíme. Ups, to jsme samozřejmě nechtěli. Pěkně to osvětlíme, aby na nás nic extra nevběhlo. A přemýšlím, že možná tady uděláme provizorní hradbu, ať si to pěkně vyzkoušíme. Tak. A jedeme dál. A jedeme dál. Jeden, dva, jeden, dva, tady. Jeden, dva.
Jeden, dva. Jo, tak spát nemůžem. Budeme se muset udělat relog. A nebo ukončit video. Ale to nevadí, uděláme to jinak. Vezmeme si tady lenst. Vezmeme si koníka a jedem se uložit, ať teda můžeme spát. Aspoň uvidíte, kudy povede ta cesta. Jo, takže tady povede mezi jezírky. Tady údolíčkem. Přes Petra na to vezmeme. A tamhle už se začíná vykreslovat kopec, kde je teda zadní vchod do hradu. Tady. Tak, teď se rychle vyspíme, ať teda máme den a uděláme aspoň krátkou prohlídku hradu. Takže tady je nějaká, toto bude jakoby místnost velká, kde bude nějaký traffic point nebo něco takového. Tady jsou vstupní hradby. Chodby, hradba, vstupní, tady jsou farmy, kravičky, vzadu jsou ovce. Tak. A zasedneme, přivážeme koníka, ať nám neuteče. A půjdeme se podívat na vyhlídku. A tam případně dnešní video ukončíme. Takže lehké schody. Já teda nemám problém na nich, ale říkali mi dost kolegové tady na serveru, že se jim zdají nebezpečné, že se z nich jdu bude padat, takže pak budu zvažovat, co s tím. Takže vidíme z vrchu hradby, farmičky, obilné farmy. Tak, tady jsou planiny, kde jsem chytnul ty koně, mám 3 momentálně. Tak. Tamhle vzadu se rýsuje a je to trošku vidět, tam je roh fireballový vesnice, tam je ohrada s krávama, vyběhneme dál. Tady pod náma je Petrán a tím směrem dál bude ten společný projekt celého Underminu, jakoby nějaká ta town hall nebo něco v tom smyslu. Tam někde tím směrem je Dave a jinak nevím, kdo je tady v okolí. Takže. Pohledem z kopce na farmy se dneska rozloučíme. Děkuji za pozornost a mějte se krásně. Ahoj.